Dámy a pánové, já vás vítám opětně a zase u dalšího videjka, tentokrát je to s takovým netradičním videem, protože se vracíme k sérii, hodnotím vaše kanály, tentokrát je 25. díl. Bože, to neví, řekám, jsme to dopracovali, dámy a pánové, nečekal jsem to a to jen díky vám, takže pojďme se podívat na nové skvělé tvůrce, kteří si zaslouží ohodnocení, případně i rady a kdo ví, třeba se něčemu přiučím i já. Všechno je možné, takže dámy a pánové, podle se jsou saty, dejte si pití, případně k snědku a začínáme, mej jméno. Frajer. One eternity later. Tak, jako prvního hodnocení tady máme Juraj Vě. Juraj Vě. je konec konců, skvělý kanál, konec konců si myslím, že by tohle mohlo být i celkový konec hodnocení, protože tady fakt nemám co jméno, je prostě super, prostě Juraj Vě. Banner a logo, to je opravdu k nevíře, ten nápad se mi strašně líbí, jednoduché, prosté a úžasné, prostě umí to nalákat a ten dotyčný prostě ví, zvlášť když se podíváme, že Borec má 144 videí a neskutečných 235 tisíc odběratelů, to je prostě bomba. Co se náhledovek týče, tak to je teprve grafické porno, dámy a pánové, protože když se podíváte, tak tady ob, prostě obstojně platí v jednoduchosti síla. Po každé barevný náhled, podle toho, co je zrovna tématem, po každé v, v rohu prostě ta žárovička, kterou má v logu a po každé jednoduché bílé pozadí, na kterém jde všechno vidět. Za mě prostě tady k tomuhle nemám absolutně žádnou výtku. Jako fakt nemám. Když se podíváme na ty informace, jak teďka nově jsou na YouTube a hodně se toho změnilo od posledního hodnocení, tak je, že už tady nemáme přímo záložku informace, ale můžeme si to takto krásně vidět v jednoduchosti. Na mojem kanáli najdeš odpovědi na každodenné alebo složitější otázky všetkých druhů toto je prosím vás fakt úžasný, můžete vidět celkový počet zhlednutí 50 mega prostě jako wow. Máte tady samozřejmě svůj odkaz, máte tady prostě registraci, země působení, což je samozřejmě Slovensko, takže bratia, čauko. Instagram odkaz, jo, který funguje taky úžasně, tady ty odkazy, zobrazit e-mailovou adresu pro určité obchody, spolupráce a tak dále, takže za mě je určitě jako super a palec hore. Obsah jako takový tady asi není úplně v čem. Můžeme si tady pro ukázku pustit videjko. Tvoji kamaráti mají viac kamarátov ako ty. To je okrem toho, že jsou zábavnější a krajší, spôsobené tiež na prvý pohľad velmi nezmyselným, ale pravdivým fenoménom zvaným paradox priateľstva. Tento fenomén prvýkrát popísal sociolog Scott Field vo svojom článku z roku 1991, takže za mě úplně úžasné, ten hlas je super, témata a každé videjko jsem schopný dokoukat do konce, je to prostě skvělé, já v tuto chvíli dávám odebírat a nemám k tomu žádnou výtku. Jdeme tedy k celkovému hodnocení. Dámy a pánové, myslím si, že bude férové, když Juraj Vě získává 10 z 10 a my se můžeme posnout směle dál. Jako dalšího tady máme Mars Corporation který má 13 tisíce odběratelů, 70 videí, za mě taky celkem krásná čísla, jako úplně úžasné, takže jméno, super, super, super. Co se banneru a loga týče, nemám opětně žádnou výtku. Jednoduché, prosté, vystihující a tak to má samozřejmě být. Co se celkových náhledovek týče videí, tak to je prosím vás druhořadé, ale i tak super zachovalé grafické porno. Opětně to tady použiju, protože tohle je prostě bomba jako náhledovky, Nevidět, že si to bude dělat sám a je to fakt úžasný. Jo, vždycky do toho něco vynaloží a je to bomba. Takže náhledy za mě úplně úžasné. Co se samozřejmě zase informativního panelu týče, jak vidíte, má to krásně rozepsané, takže jenom v krátkosti tento kanál se koná na počest pana Marxe. Takže tady vidíte vlastně původ toho Marx Corporation toho jména. Teorie, příběhy, historie. Nevím, co tu mám ještě přidat, tak tady máte nějaký náhodný text. Můžete si ho klidně přečíst, když si teďka tento obraz, jakoby, že si stopnete video tak. Takže nemám žádnou výtku, odkazy tak fungují. Pojďme se teda skutečně podívat na vysvětlení příběhu Alana Vejka ve zkratce tohoto videjka. Dobrý den dámy a pánové, zdraví vás Mars Corporation u dalšího videa s úměrným náložem horůrku, možná pro někoho spíše thrilleru. Tak či onak se podíváme na příběh prvního dílu videohry Alan Wake, jedna z mých největších srdcovek co se videoher týče, takže teď, když vyšlo pokračování tohoto neskutečného masterpieceu, se musím samozřejmě podívat na první díl, který tak miluju, abychom se podívali příště na dvojku, že jo? Jak můžete vidět, tento kanál už mám v odebíraných a je to z toho důvodu, že tento kanál vždycky, když vydá video, tak pokaždé dokoukám do konce. Je to prostě bomba a za mě neskutečný. Takže tomuhle chlapcovi, dámy a pánové, dám opětně a krásných 10 z 10 a my se můžeme posunout směle dál. Jako dalšího tady máme 17 lazy, nevím přesně jak by se to mělo vyslovovat, protože občas se písmen písmenka zaměňují s číslicemi a naopak v tomto případě to budou číslice za písmena, ale upřímně si neumím úplně typnout, co to přesně je, možná že ta 17 je tam schválně, ale kdo ví. Nicméně pojďme se podívat na celou grafiku, loga a banneru. Opětně, v jednoduchosti je síla. Tady tento člověk to potvrzuje. A musím říct, že videa z CSK mu opravdu jdou. A nejsou to jenom videa jako videa, ale i shorty, které vydává téměř denně. I když troufám si říct, že denně, proto mám i jeho odběr, protože je neskutečně dobrý a musím říct, že jako náhledovky těch videí jsou také bomba. Prostě určitý styl, který vystihuje tento kanál, takže vždycky, když vidím prostě ve svých upozorněních nějakou z těch náhledovek, tak už vím přesně, které jméno tam figuruje, což je za mě opravdu, ale opravdu neskutečný. Co se týče teda náhledovek, opětně grafické porno, asi to tady dneska zasně ještě víckrát, ale ať víte. Co se týče samotných informací, tak jak vidíte, tady už je těch odkazů trošičku více, můžete se opětně podívat na statistiky, ale hlavně všechny updaty ohledně hry Counter Strike 2 uvidíš tady jako první Lazy b Like. Za mě je prostě topovka, jednoduché, krátké, výstižné a tak to má být. Co se celkového obsahu týče, nedávno třeba vydal před 21 hodinami tohle je nejlepší zbraň v CS2, takže pojďme se podívat, ať víte o čem mluvím, že to jsou super videjka. Jestli se ptáte na to, jaká je nejlepší zbraň v CS2, je to AK, AVP, M4, SG? Ne, podle mě je to XM1014, neboli XMK. Dale... Asi nějak takto ve zkratce myslím si, že víc to nepotřebujeme. Hlas opět úžasný, dobře se to poslouchá, dobře se na videa dívá a je to prostě bomba. Takže za mě k celkovému hodnocení opětně a zase 10 z 10 jen tak dál a věřím, že brzy budeš mít víc než 46 000 odběratelů. Neskutečně si to zasloužíš. My jdeme ale dál. Jako další kanál tady máme detailní pohled a detailní pohled jsem objevil zcela nedávno a není to úplně tak dávno, protože tento kanál se mi doporučil asi měsíc zpátky s nějakým videjkem, tuším, že to bylo něco s Marvelovkou a jelikož já jsem fanda Marvelovek, tak jsem si to zhlednul a od té doby jsem kanál miloval. Řeknu vám proč. Detailní pohled, logo a banner jsou opravdu úžasné. Tady nemám žádnou výtku, opět jednoduché bílé pozadí a všechno si prostě krásně přečtete. Líbí se mi, že prostě kvalita jako andílek, hříchy, jo, bomba. Nemám k tomu žádnou výtku. Co se samotných náhledovek týče, další grafické porno, dámy a panové. Já nevím, kolikrát to tady dneska ještě řeknu, ale podívejte se sami, to je prostě bomba vždycky, když opětně vidím v doporučených tuhletu náhledovku, přesně vím, od koho to je a můžu vám říct, že každé videjko jsem dokoukal do konce a je to prostě bomba. Bomba a bomba ještě jednou. Co se týče samotných vlastně informací o kanále, opětně statistiky, Tým lidí, který přináší na českou scénu zahraniční obsah, tak trochu po svém. Pokud je jakýkoliv problém, obrate se na příslušný e-mail. To znamená, že vy dokonce je můžete kontaktovat skrze e-mail, když se vám něco nelíbí, a nejen v sekci komentářů, což je za mě úplně úžasný move. A samotného by mě to asi v životě nenapadlo, takže k porci klobouk dolů. Co je taky důležité říct, a to jste si tam taky mohli dočíst, tak je, že to je vlastně tým lidí, který na tom pracuje. To znamená, že to nedělá jeden člověk, ale více lidí. A už to o něčem vypovídá a je to fakt super. Takže za mě, dámy a pánové, opravdu jako mega kanál. Pojďme se podívat tady na ukázku je zcela krátce. Tohle se mi líbí, tady tohle prostě. To je fakt bomba. <laughs> tohle logo jsem za poslední tři týdny viděl kvůli Vandavisionu už tak 40krát. A začíná mě pěkně srát. Ano, s tímhle filmem to nemá absolutně nic společného. Dám to sem spíše jako takový easter egg pro ty, kteří sledují každé naše video postupně. Za... Jo, jak vidíte, opět opětně hlas, který se dobře poslouchá a jak říkám, každý video jsem dokoukal do konce a neskutečně mě to baví, takže pojďme na finální hodnocení, dámy a pánové, a to není, tohle není prostě nic jiného než opětně 10 z 10, je to prostě super, baví mě to a jen tak dál, borci, já doufám, že již brzy hitnete tu stovečku, protože to je prostě neskutečný, ten YouTube button vám patřičně náleží a my se posuneme směle dál. Tak a jako dalšího tady máme Pius 4, nevím přesně jestli je to Pius 4 nebo Pius 4, prostě je mi to upřímně úplně jedno, protože jako to samotné jméno je fakt jako pěkný a co se logá grafiky týče, úžasné barvičky, mám rád zelenou, takže pro mě je tohle taky mega super a jsem rád, že konečně někdo použil takový bližší design, byť je trošičku grafičtější a více se mi líbí upřímně, tak je to fakt jako bomba, jednoduché, pěkné, ale hlavně takové vystupující zdavu, jak bych jinak řekl. Co se samotných náhledových videí týče, tak můžeme vidět, že tady se borci specializují výhradně na Fortnite a je to opětně bomba, prostě náhledy jsou super, jediné co mi tady možná trošku chybí, ale to je jenom taková vsuvka, nemusíte to brát úplně to, je nějaký ten rámeček, ale chápu proč ho sem nedali, protože to kouzlo těch náhledovek má prostě něco do sebe a tím jak YouTube teďka udělal vlastně ten zakulacený design, tak se vlastně borci nemusí ani o nic starat a de facto to tam i patřičně patří, takže jo patřičně patří, jsou super slova, každopádně jo přesně takhle díky Fortnite je poslední videjko, takže pojďme se podívat na krátkou ukázku, ale ještě předtím informace. Stručné, žádný popis kanálu nebo takhle borci do toho jdou rovnou z hostra, to znamená, že nějaké spolupráce, odkazy, všechno, jo, podrobnosti, 13,5 mega zhlednutí, což je úlet, jo, registrace, země působení a tak dále a tak dále, je to téměř u každého kanálu. Takže jo, za mě zatím velice super, jdeme si pustím menší ukázku. Dámy a pánové, v dnešním videu se podíváme na nové Life Event teasery na Chapter 5. Novinky, líky, díky, když zanecháte like, odběr, se nám takovýhle videa pomáhají a pojďme se na všechno důležitého podívat. Je to tak, Life Event už je za rohem a proto nám Fortnite začíná dávat první teasery. První teaser, který jsme dostali a zároveň ten nejposlednější, který nám Fortnite dal, tak je takovejhle, který teď můžete vidět. K tomu byl daný text, galaxie je takže za mě je úplně super opětně hlas, který se dobře poslouchá, ty používají webku, takže víme přesně, jak vypadá. Zbližuje to tu osobnost a je to opravdu super. Takže pojďme k závěrečnému hodnocení, dámy a pánové, které opětně činí nádherný 10 z 10. Nemám co vytknout, je to prostě bomba. A jdeme na posledního a významného člověka dnešního dílu, dámy a pánové. No a jako poslední a překvapivě je Miraculous Martin, který už tady sice párkrát byl dnes, vám ale oznamuji, že tady není jen tak se hledá jakého důvodu. Já jsem si ho tady dal proto, protože jeho poslední postup byl opravdu úžasný a musím říct, že, náhleda, že náhledy prostě videí a grafika celkově se hodně zlepšila. A hlavně, co je potřeba tady říct, je to, že tento člověk začal i dokonce streamovat. Ty streamy hnedka ze startu mají dobrou kvalitu, prostě borec šel do toho naplno. A to mně se neskutečně líbí, to než ne. Na pár streamech už jsem mají byl, takže opravdu super pohledět. Každopádně banner a logo jsou úžasné. Sice bych trošičku ještě tady toto logo bych určitě nechal, protože tvoji osobnost to fakt jako zbližuje, ale zkusil bych tady tuto grafiku nějak zakomponovat i do banneru, ale to je jenom čistě můj tip, jinak nemám žádnou výtku, je to prostě super. Co se týče náhledu videí, tak to je to, jak jsem říkal, prostě zlepšil ses, je to super a jde to vidět i na těch zhlednutích, že ti porostli je to bomba, my jsme spolu dokonce včera nějakou tu hodinku aj kecali a musím říct, že člověk je fakt super a zaslouží si ten odběr, takže lidi, let's go, vidíte, že já ho mám, takže napravte to. E, co se týče samozřejmě nějakých informací o kanále, tak tady jsou. Vítejte na tomto kanálu, já jsem Martin, jsem člověk, který informuje a rád dělá video, videa o daných seriálech, které mě baví, zabývám se především k seriálu Kouzana Beruška a Černý kocour. Za mě velice výstížné, a musím říct, že i statistiky mluví za vše, je to prostě bomba a myslím si, že člověk si zaslouží více, než má teď, ačkoliv je to víc, než jsem měl já a to je sakra co říct, takže Martio, velká poklona. Co se týče samotného obsahu, to je teprve rádo dámy a pánové, takže pojďme si pustit krátkou ukázku. Heroes Journey, po celém půl roce, je konečně tady. Asi si říkáte, co je to za stránku, jak funguje a především, co bude obsahovat. Za seriály, do dnešním úvodním videu o této stránce vám to vše řeknu a já to nebudu otálet a jdeme na to. Hlavně... Jo, můžete si všimnout, že Boris do toho dává všechno, dává do toho chuť a mě hlavně teďka hodně zahřálo, když tady v doporučených mám sám sebe, to je opravdu, ale opravdu velice úžasné. <laughs> Lajčik je tam, braško. Takže takhle nějak krátce k tomuto kanálu. Moje hodnocení je 10 z 10, tady ten člověk si myslím, že konečně dosáhl svého a za mě je plnohodnotné hodnocení, včetně velké pochvaly, kam jsi to dotáhl, shoutout. A doufám, že již brzy ostavíš minimálně 10k za 179 videí, je tohle prostě bomba. Teď mám ale pro vás ještě menší takovou vsuvku ohledně tohoto kanálu. Spousta z vás už možná tuší, někteří možná ne, ale přeci jenom zopakuju, protože to bude velkolepé, dámy a pánové, a já se na to už teď nesmírně těším. S tímto člověkem samozřejmě plánuji udělat frkast, dostal už oficiální pozvánku, takže teďka za nějakou dobu vyjde příspěvek na mém kanále, budeme to oba sdílet vzájemně ty kanály, abyste tam dávali své dotazy, prosím pěkně opravdu tam veškeré dotazy napište. Budu za to strašně moc rád, protože tento člověk, já bych si strašně tím, s ním chtěl pokecat na tom frkastu a tam bude jedinečná možnost se opravdu poptat na veškeré věci a věřím, že to bude jeden z nejlepších frkastů, který možná i kdy vyjde. Samozřejmě beru to i s nadsázkou, ale zároveň si myslím, že to bude mnohem lepší, než cokoliv by měl ještě v budoucnu přijít, takže ještě jednou opakuju, velice se na to těším a doufám, že to bude již brzy. Plánuji to někdy během příštího týdne, takže ještě uvidíme každopádně. Sledujte můj kanál, sledujte kanál Miraculous. budeme vás Včas informovat. To by bylo z tohoto hodnocení všechno. Pojďme na závěr. Tak a to by tohohle hodnocení bylo všechno. Já doufám, že jsem nikoho případně neurazil, že jsem vám dal případnou i motivaci do budoucna. Já jsem se také něco přiučil, za což jsem velmi rád. No a doufám, že se uvidíme již u dalšího dílu, a to 26. Pište do komentářů vaše tipy na kanály. Kdo byl zhodnocen, kdo ví třeba se tam i nově dostane, kdo jste nebyli, máte jedinečnou možnost se dostat do dalšího hodnocení a já se na to velice těším. Takže jo, dámy a pánové, mějte se a u dalšího videa. Čus.